Ve studiu investičního webu dnes vítáme pana Jana Tomaníka, analytika společnosti Wood & Company. Dobrý den. Dobré poledne. Nedávno společnost Pegas oznámila své výsledky, jak se na to díváte? Tak čísla, které Pegas reportoval, mě mile překvapily. Já jsem čekal, že ten kvartál bude slabší. Během prvního kvartálu rostly ceny polypropylenu, což běžně Pegasu nesvědčí, protože až v delším horizontu, cca 3 až 6 měsíců, je schopný ty zvýšené ceny na nákladové straně přenést do cen svých produktů, netkaných textilí. Nicméně ten dopad ve finále nebyl tak tíživý. Na to konto EBITDA, neboli provozní zisk před úroky daněmi a odpisy, překonal mé očekávání přibližně o půl milionu euro na dosáhlo úrovně 8,3 milionů euro, což si myslím, že na to, že ty makroekonomické podmínky Pegasu nesvědčily, je velmi slušný výsledek. Drobní investoři určitě budou ještě víc sledovat čistý zisk, který překvapil daleko víc. Nicméně bylo to částečně kvůli účetní položce a to odpisům. Pegas přehodnotil životnost svých linek, bude je moct používat daleko déle, než po účetní stránce původně očekával, tudíž rozprostřel zbývající odpisy na další období a de facto si je zkrátil na polovinu, což znamená, že cirka 6 až 7 milionů euro na roční bázi zvýší jeho provozní výsledek a také čistý zisk, nebo pokud toho to ponížíme o daň. Takže souhrně si myslím, že velmi slušná čísla a nad to během čtvrtletí, kdy skutečně Pegasu nepřáli ceny polypropylenu. Teď to vypadá, že se stabilizují. Já bych očekával, že v souladu s korekcí na cenách ropy, což je hlavní vstup pro výrobu plastů, polypropylen bude spíše klesat v druhé půlce roku, což Pegasu bude svědčit. A v podstatě veškerou tu ztrátu, kterou mohl v prvním kvartále vygenerovat z rostoucích cen polypropylenu, se mu pravděpodobně více než vrátí. Jaký je váš pohled na akcie společnosti? Co bude v následujících měsících ovlivňovat vývoj ceny akcí? No, já jsem na akcie Pegasu velký optimista. Řekl bych, že po tom, co například ČES uzavřel velkou část toho upsideu, neboli toho prostoru, kam mohl růst vůči mé cílové ceně, Pegas teď na českém trhu s akcí, které sleduju, ten prostor k růstu nabízí nejvyšší. Já férovou hodnotu té společnosti vím rozhodně přes 500 korun, okolo 525. Takže v dlouhém období jsem rozhodně optimista a mám k tomu de facto dva hlavní důvody, a to, že společnost vyplácí velmi solidní dividendu, přes 5% dividendový výnos, což by řadilo k, dejme tomu, těm dividendovým titulům spíše, ale na druhou stranu ona je schopná interně růst z hlediska její kapacity produkce. V podstatě v druhé půlce letošního roku bude zahájena produkce v nové lince. Ta přidá 20 000 tun roční kapacity k současným 70, je to růst téměř o 30%, což tu společnost výrazně zvětší. A tím nekončí. Chystá se pravděpodobně stavba nové linky v České republice a nad to v druhém kvartále vedení Pegasu bude rozhodovat o určité investiční příležitosti. Bude pravděpodobně v zahraničí. Neví se, jestli to bude investice na zelené louce, že Pegas potenciálně stavil nové linky v zahraničí, nebo jestli bude přebírat své konkurenty. Vzhledem k tomu, že ta konkurence je relativně slabá, tak mám pocit, že tou druhou cestou management spíš chtít jít nebude. A z toho titulu během toho druhého kvartálu se doufám dozvíme od managementu, jestli nad rámec toho růstu v České republice ještě nepřibude nová poměrně významná noha jejich biznisu, která by jim umožnila expandovat daleko, daleko rychleji. A pokud se ptáte, jaký dopad by to mohlo mít na dividendu, já jsem velký optimista v tom, že z hlediska výhledu na provozní cashflow v budoucnosti skutečně není potřeba tu dividendu nějak výrazně snižovat, aby mohla společnost tyto své velké investice profinancovat. Tudíž do budoucna jednoznačně očekávám poměrně výrazně rostoucí ziskovost a udržitelnou dividendu.
a společnost se na to ani nebude muset nějak výrazněji zatlušovat. Je to čistě díky tomu, že její provozní cash flow je velmi, velmi silné. Takže z hlediska fundamentu si myslím, že to je akce, kterou bych hrozně doporučoval.